tak hrklo ve mně upřímně. A tak nějak jsem si říkal, že mě čeká ještě týden relativního klidu. A ten týden strašně rychle utek a vlastně teď už tady sedím. Takže bezprostřední reakce byla, že ve mně hrklo. Tak vzhledem k tomu, že jsem tady pozvaný jako host se psem Gumpem, s mým pejskem, tak si myslím, že se budeme hlavně bavit o knížce Gump, pes, který naučil lidi žít. Tak asi by mě zajímalo, jestli je pejskař. To jsem se teda nestačil jsem si to dohledat. Ale vzhledem k tomu, že trochu znám jeho syna, o tom vím, že je velký pejskař, takže asi by mě zajímalo, jestli je pejskař. Jaký vztah má ke psům. Tak trému samozřejmě trochu mám, ale myslel jsem si, že to bude podstatně horší.